Tak jo, bando, máme ráno 23. prosince, dneska začíná můj den. Možná jsem si mohl ještě rozsvítit stromeček a já to udělám. Koukám, že očko už mě naladilo tyhle na vánoční atmosféru. Tohle se pustím letos ke stromečku. Izolačky, fixy na popisování, komu to je, nůžky, balící papíry, všechno mám. On ještě není ani 9 ráno, tak doufám, že to dneska do odpoledne stihnu. No a čím jiným začít tenhle sen den, než smrtonosnou pastí s Brucem Willisem. Protože víte, jak se to říká, nezačnou Vánoce, dokud Hans Gruber nespadne z Nakatomi Tower. Tak už balím 2 hodiny. Balící papíry už jsem spotřeboval 4. Ale to jsem to s tím pomáháním Ježíškovi asi trošku přehnal. Tahle ta velká hromada, to jsou dárky pro 2 lidi ze širší rodiny. Nechtějte vidět, co mám všechno pro mamku. Jo a ohledně vánočního filmu. Tak teď tam mám Deadpoola 1 a pak si pustím 2. Tak už mám za sebou 3 hodiny balení těch dárků. Už je zabalených celkem dost. Takže celou širší rodinu už mám tady připravenou. No a teďka jdu balit dárky Martě. Koukám, že jeden musím srovnat. Tohle je takový jako zmačkaný, i když tady si myslím, že to je spíš dárek pro mě, než pro Macinu. A Marťa miluje Jurský park a Jurský svět. Když jsme nemocní, tak se na to koukáme. Já myslím, že Jurský park jsme viděli už asi 30krát, Jurský svět snad taky. Takže když jsme byli v Univerzu, tak jsem tam propašoval tenhle ten hrníček. Takže věřím, že z něj bude mít Marťa radost. Jo. Opisování dárků mi vždycky šlo. Tak jo, teď jdu balit dárky tátoj a řekl jsem si, že vám ukážu jeden takový top dárek, na který se hrozně těším, až to někdo z rodiny dostane. A my, když jsme byli v Americe, tak já jsem vám tam v jednom momentu, nevím, jestli si to pamatujete, ukazoval, že tam mají prodejnu drahých hodinek, co se jmenuje Breitling. No a nakonec jsem tam se teda šel podívat, zjistil jsem, že tam mají Black Friday. Ano, i na tohleto, což mě jako udivilo. No a tak jsem tátoj k Vánocům koupil hodinky. Věc, co nechápu, že Breitling má takovýhle ošklivý krabičky, ale OK, jsou ekologický. Každopádně táta má rád hodinky, takže věřím, že... No, takhle, že se z těchto třeba posadí na prdel. Ne, jsou fakt hezký. Já jsem si pořídil taky jedny, respektive mám ty stejný, jako má taťka, akorát já jsem si je pořídil na koženém řemínku a táta, jelikož má rád kovový, tak je má na kovovým řemínku. Takže mám takovou vlastně vzpomínku, že s tátou teďka máme stejné hodinky jako otec a syn. OK, bando, mám za sebou skoro 5 hodin balení, už mě zbývá jenom mamka, pro kterou toho mám samozřejmě nejvíc, protože maminka si to zaslouží. Věc, u který jsem hrozně rád a bylo to úplně náhodička, tak jeden z dárků, co pro ní mám, tak jsem si řekl, že když u nás byl Přemek Forejt, tak pro ní mám vlastnoručně podepsaný víno právě od Přemka Forejta, protože ho má hrozně ráda. Myslím si, že tuhle flašku asi nebude pít, to si někam schová. Potom, pokud nesledujete mojí mamky Instagram, tak byste měli. Každopádně ona má starý telefon, na který fotí ty fotky. A já si říkám, že by bylo dobrý to trošku upgradeovat. Takhle, na iPhone ona úplně není, je zvyklá na Android, tak jsem si řekl, že ji pořídím Samsung. Přímě, jak teďka Apple používám už delší dobu, tak se v tom ani pořádně nevyznám, ale pan prodavač mi tohle doporučil. I mamce jsem něco vzal z Victoria's Secret. Jsou to teda vůně, jo? Není to, že bych jí tam kupoval něco jinačího. A taky chtěla kávovar, aby si mohla mlít kávu, takže tohleto velký hovado taky budu balit. Mám za sebou jinak skopnutý oba Deadpooly, tak jsem si řekl, že teď si tam hodím na chvilku YouTube, takže tam mám teďka kluky z Ukaškáru. Dropli tam nějaký nový video, tak se na ně jdu podívat. Máme 3:30 odpoledne, právě teď jsem dobalil všechny dárky, takže vlastně 6 hodin jsem i balil, ale mám to hotový. Tady je ten kávovar, tady to, tak to jsme kupovali společně s bráchou, on chtěl snowboard. A tady jsou další tašky s dárkama. Teď bude zajímavý zjištění, jestli se mi to vleze do auta, ale snad jo, když sklopím sedačky. No nicméně, já jsem dneska ještě nejet, což není úplně dobrý, takže si jdu teďka na 3:30 teda udělat oběd. Jelikož jsem Ježíškovi pomohl zabalit dárky trošku rychleji, než jsem čekal, tak jsem si sem ještě skočil do studia natočit nějaký videjka pro vás, který budou vycházet i příští týden. A zároveň už jsem stihnul i sestavit tu židli doma, takže jsem docela produktivní. Teď je každopádně 7:45 večer, 23. prosince, takže to jdu dodělat, abych si to mohl doma sestříhat, pak se jít vyspat a na štědrý ráno jet k našim. Tak, nečekaně, celý barák je prázdný, každopádně už mám natočeno, nakonec jsem tady natočil 2 videjka, ale už je 9 večer, takže teďka pojedu domů, jedno z těch videí ještě budu stříhat. A napadlo mě, že bych se mohl podívat na ty filmy, na kterých jsem teďka dělal 20 faktů, který teda vyjdou na Silvestra, i když ty filmy už jsem viděl asi 5krát. Tak jo, bando, už jsem u našich, máme štědrý den, tohle je vám možná trošku povědomí, lampa Roxana, kterou jsem měl na začátku svý
YouTubeový kariéry. Každopádně, já tady mám takový jeden restík, který jsem sliboval ve videích. A táta je pryč, ten je ve sklepě, mamka je v kuchyni. Já mám zvyšet tuhle tu ozdobičku, což jsou varlata vánoční. No a já jsem si řekl, že to našim dám na stromeček a neřeknu jim o tom. A vlastně, mami, tati, vy to zjistíte, až když se budete dívat na tenhle ten týdenní vlog po týdnu, v sobotu před Silvestrem a budete si říkat, počkej, co? My jsme celou dobu měli na vánočním stromečku varlata. Ano. Také tam do někam dát, ať jsou trochu vidět, ale neúplně. Tak, já myslím, že jim to tady velmi sluší. Dal jsem je tak, aby opravdu byly vidět, jedna z hlavních ozdob tady. Stejně nejvtipnější bude, že mamka teďka v kuchyni se na tenhle vlog dívá a nejspíš bude tohleto video zastavovat a půjde sundat. Ježíš, to je skvělý. No tak, hele, tahleta mise se povedla. Tady to pěkně bliká, už máme večer, my už jsme byli na nějakých návštěvách rodinných, protože všichni žijeme asi 2 kilometry od sebe takhle. Teďka tady zrovna s bráchou a s tátou uděláme jednohubky a já jsem si řekl, že udělám tak jako fine dining. To znamená takový jako v lepší restauraci. Oni vypadají normálně, jo? Prostě tady máte nějaký, co to je? Bočka, no prostě ryby. Ale kámo, já jsem je pocákal zlatem. Oni se normálně cpitěj. Se cpití celé stůl, se podívej, tyvo. Já jsem i ten stůl, no. Mamka tady má nějaký zlato ve spreji. Teď se budou z určitýho úhlu takhle krásně třpitit. To jsem ještě nejet teda. Pozlacený jednohubky. Máme novou kratochvíli u rodiny Steklých. Minigolf, krásný. A to zrovna, když točím, tak se ti to nepovedlo. A teď je to tam. Tak, půjď, já ti to ukážu. To máš krásný tričko, každopádně. Děkuju. Od Ježíška. Od loňskýho. Od loňskýho Ježíška. A ty máš taky krásný tričko. A to nemáš od Ježíška. Vlastně, to je takový americký Ježíšek. To je z USA. Teď to toč, ty vole, teď uvidíš. No jo, prosím tě. Tak schválně, tak já si stoupnu sem. Podře, postoj, správné držení hole. Takový přípravy pro to, aby to netrefil, tak schválně. Ne, ta jede vedle, kam. Ta jede vedle, ale hele, tato vypadá dobře. Je to tam! Počkej, další. Není. 15 rán mám. Tak a teď se koukej, kamaráde. A poslepu. Po buzéra. Tak schválně. No, ale jedna tam byla, to je hezky. Tak teď budeme mít šedrovečerní večeři. Koukám, že u nás Ježíšek má kravský zvon ze Švýcarska, ty vole. Hezký. Takže už naježil vlastně, on už tady byl, ty vole. No jo, on už tam byl, ty vole. Jo, tak teď, když jdeme na večeři, tak se všichni rozjeli. Slipy se mají plnit o Vánocích! Tak, máme 25. Já už ani nevím, co jsem točil, co jsem netočil, každopádně ještě tady večer dopad super. Nakonec přijeli i další příbuzní, byli jsme tady asi do 1 do rána, chlapi ochutnávali rumy, já jsem řídil. Každopádně, zatím nikdo nepojal žádné podezření. Jsou tady furt a jsou docela hodně vidět. Tak, máme úterý, my s Marťou teďka budeme mít konečně ještě vlastní Vánoce. Koukám, že už nám naježilo a někdy jsou ty dárky pro oba. Nicméně, my se zatím stále úspěšná. Na to, že bylo spoustu členů rodiny u našich doma, tak si pořád ještě nikdo nevšiml těch varlat, které visí na stromečku. A to Marťa říkala, že teda viděla z dálky, takže asi vidět jsou. No, každopádně já jsem si řekl, že přes Vánoce prostě pracovat nebudu, takže dneska to budeme mít takový hodně vyčilený. Rozložili jsme pohovku, takže se budeme celý den dneska dívat na nějaký pohádky, na nějaký filmy. Třeba Marťu přesvědčím i na smrtonosnou pastýničku, protože to je taky vánoční film, i když myslím si, že s tímhle s tím doma asi nepochodím. Udělal jsem i nějaký jednohubky a ty vole, hele, zatím dobrý. Zatím se ohledně žrádla držím. Nahoře mám necelý kilo, což já teda osobně vnímám jako úspěch. A teda, co vám můžu říct, tak potom, jak vlastně jsem kvůli té mojí nemoci musel změnit stravu a včera byl sváteční oběd, který jsem si teda dal, já jsem na to měl hroznou chuť, protože mamka udělala kachnu, tak mě fakt bylo mega těžko. A to mě to jako ani nevomastilo. Takže dneska už zase najedu prostě na to zdraví jídlo a tak dále. Možná si tady ochutnám jeden vaječňák, protože od Javurkovic jsme dostali jejich domácí. Já už jsem ho teda párkrát koštoval. Ten 26. prosinec si myslím, že je ideální na to si dát znova, protože já jsem si včera nalil a pak jsem úplně vytuch, takže jsem ho vůbec nevypil. No nicméně, já se teďka jdu převlíknout do něčeho svátečnějšího, protože si jdeme rozbalit dárečky a Marťa mi tady zakopává o vysavač. Boří tady věci, ale sluší ti to za to. Moc. Tak, máme čtvrtek ráno.
Teďka už začínám opět zase pracovat, připravil jsem si tady kameru, budu tady natáčet teďka, co jsem dostal k Vánocům. Martě ještě spí, není nějak dobře, asi na ní něco leze, nějaká nemoc, tak já doufám, že ne ty vole, protože zrovna teďka, když už se dostávám do té fáze, že na tom YouTube to začínám stíhat, tak ještě do toho, abych byl nemocnej ty vole. Každopádně dneska to bude hraniční termín, protože to video, co teďka natáčím a pak ho musím ještě sestříhat, vyrendrovat a uploadovat, tak za 3,5 hodiny od teď už má být venku na YouTube, tak mi držte palce, to všechno stihnu. Tak jsem, dámy a pánové, zkusil jeden z prvních dárků. A to je vlastně to, že mi naši koupili takovýhle činky, které jsou zároveň příbory. Co vám teda můžu říct? Na jízdce s tím je docela prdel. Za začátku si říkáte, jo, má to kilo, dám to. Ale když to v té ruce držíte 10 minut a furt s tím bagrujete, tak pak máte fakt pocit, že si to jídlo zasloužíte. Další dáreček tak je vůně do auta. Ta vůně se dává do vdechu klimatizace. Já tady mám jeden, takže doufám, že to na to půjde nějakým způsobem zasadit. No hele, jako upřímně líp to tam dát nešlo. Takhle, ještě to můžu dát sem, což je možná lepší. Tady se to vejde celý. Tak jsem u našich, máme tady poslední vánoční návštěvu a hnedka si musím vyzkoušet věc, kterou naši dostali. Kávovar. Udělám si kapučíno. Jak se ti zatím s ním líbí? Daří? Jo, jo, furt pijem kafe, normálně kafe moc nepijem. Pijete hodně, jo? Jo, já teda jo. Krásný. Nádhera. Teda ženská. Ty se s tím nesereš teda? Víš, že já musím hubnout. No, tak jenom petrželku. Tak já si vezmu teda jednu okurčičku, děkuji. Je 28. Co je? Jo. To jsem já nebyl. Každopádně naši pořád ještě nemají absolutní tušení, kde to je. A hledají to. Hledali to už v kuchyni, hledali to tady. Ve čtvrtečním videu jsem vlastně říkal, že něco tady na ně chystám, ale nevědí. Nebo příš už přichystal. Já dneska lítala celý odpoledne, když jsem viděla to video. Že? Jo, hledala? Nenašla, nenajdeš. To, hele, v tomhle výklopu budeš vědět už. Jo, já to vydržím do sobě. Mamka prostě neví. Jsme měli poslední Vánoce. Ano. Co to může být, kdo ví? Máme páteček, mami, já jsem tě tady chtěl jenom říct, prosím tě, ty koule nevyhazuj, já si je pak zase vezmu. Příští rok to dáme totiž někomu jinému na stromeček. Nicméně, tato myšlenka mě začala bavit, takže přemýšlím, že nevím, na jaře, nebo už třeba v lednu, tak bych mohl tam našim skovat něco dalšího. Oni už mě pak si myslím ani nepustí na návštěvu, protože tam vždycky něco bude jinak. Nicméně, aby to v tomhle videjku nevyznělo, tak mamka vůbec netušila, co to je a kde to je. Takže už mi pak dávala i tipy, jestli jsem třeba nehnul jinak záclonou nebo takovýhle hovadiny. Ono ne teda, že by ty koule bylo něco jako obrovskýho, ale můžeme to postupně stupňovat. Nicméně dneska nás čeká další dáreček, a to oktagon, protože jsem to dal bráchovi k Vánocům společně s podepsaným merchem od Ondry Novotnýho. A myslím si, že pro brachu to bude vůbec jako takový první turnaj, na který se bude podívat, tak jsem zvědavej, co na to bude říkat. Tak jo, na večer mám outfit připravený. Taky jsem se nakonec nechal čepici podepsat od Ondry Novotnýho. I když jak je ta čepice tmavá a podepsaná bílou, tak to spíš vypadá, že by mi tam trošku stříknul. No bando, každopádně, já tenhle ten týdenní vlog už pomaličku ukončím. Chtěl bych vám popřát všechno nejlepší do nového roku, hlavně to zdravíčko, štěstíčko a kupu rozhodnutí. Nemusí být vždycky správný, ale prostě abyste byli třeba víc rozhodný. Zároveň nebojte se třeba i trošku riskovat, teďka teda nemyslím jako hazard, ale v životě, protože svět patří těm, který se neposerou. Jděte si za tím, co vás vnitřně táhne, naplňuje, jste šťastný, když to děláte. A uvidíme se v příštím roce. Takhle, respektive uvidíme se ještě zítra u 50 faktů speciál na Kameňák, na celou sérii, ale pak se uvidíme i v novém roce. Tak jo, mějte se krásně a ahoj.